V roce 5000 bude Minecraft fyzika vypadat takhle. Děkuju za video. Jako první tady máme Minecraftovou fyziku. V roce 2013 je fyzika taková, že hitujete villagera, on spadne a zemře. OK. V roce 2023 bude jaká? A úplně, OK, jak padá. Koukněte, jak padá. To bylo dobrý, jak se to spadlo. 3069 to je jako co? Ten villager kope, on rozbíjí kámen. Od kdy villager rozbíjí bloky, co to je za blbost? Od kdy rozbíjí bloky, on s ním hodil, chudák villager. 2013. A vezmete brambory, chleba, dát to do čestky. A pak to dáte na zem, OK, OK, proč to normálně hodíte na zem a je to na zemi. 2023 to bude jako co? Co se jako změní? Vezmete to a jak to hodíte, co se jako stane, Jak se to rozpadlo, aha, OK. Jak se to točí, když to házíte, to je hustý, jako to se fakt hodně zlepší ten Minecraft za těch pár let. To se fakt hodně zlepší. A 3069 jako bude co? Rozbijete dveře krumpáčem? Jak to on to vysype? On ty věci, on je vysype, jakže vysype, co to je? Koukněte se, jak s tím hází. A to Česko rozmlátí na kousky. On ji úplně rozbil, 2013. Sedne do loďky a jede. OK, jede se prostě projet, super, projíždí se, jo, paráda, 2023. On jezdí lodí. Oh, koukněte se, jak je rychlej. Tak to je hustý. Tohle je hustý. O můj bože. Co tady máme dál? Sedne do loď a jde řídit. 3069. To je cool. To je docela dobrý, jak ji řídí. Fakt musím říct, že je to dobrý. Minecraftová fyzika za 10 dolarů. To je asi 250 korun, to mě zajímá, jak to bude jako vypadat. Jako zatím to vypadá celkem v pohodě, jo, je to celkem levný, 250 není za stolik. Vypadá to celkem fajn, on to teď odpálí, to mě zajímá, jako co se změní u těch dražších. A jo, normálně, to je normální Minecraft, i když on stojí 20, takže to by mělo být trošku jakoby horší asi. Za 25 máme, o, ne, ten strom spadl, kámo, ten strom na tebe spadl, málem tě to zabilo, dávej si bacha. Jak do toho řeže, OK, to je cool, to je fakt cool, Koukněte se, jak to spadlo. Teď do toho dokonce i střílí pistolí, to může být docela nebezpečné, jako může se vám něco stát. Radši pistolí takhle do ničeho nestřílel, ať si neublížíte. Za 50 dolarů, co tady máme dál, za 50 dolarů, ta, jako vypadá dobře ta voda, i jak padají ty stromy, jak se to rozpadlo. What? To je dobrý, jak se to rozpadlo. To je fakt dobrý. A TNTčko, taky TNTčko mě zajímá asi nejvíc, přitom jako největší změna může být. Bum! Jak se to rozletělo, jak se to úplně roztříštilo, tak to bylo dobrý, Trošku se mu to lagovalo, má asi wooden PC. A za 100 dolarů jede, co to je za tu loď, to je pár krutě. A jak to rozbíjí na kousky. A jako 100 dolarů je už hodně, to je jako by 4x dražší než ten nejlevnější, ne 10x, ten nejlevnější stál 10 dolarů. Takže to 10x dražší. Ale jako by stojí to asi za to, ta fyzika je fakt hustá. Chtěl bych vidět PvPčko v téhle verzi. Teď bylo odpovalo dokonce i TNT, jak to on s tím hází. To je jako granáty. Jak to vybuchuje, to je mega, jak to vybuchuje, to je fakt mega. Jako to je fakt dobrý, kámo. Tohle je fakt dobrý, fakt dobře se to odpálil, dobrá práce. Dál tady máme starou versus novou versus aktuální fyziku. Stará vypadá takhle. Vy když hitnete jakoby do kaktusu, tak vám to dá damage. Jako je pravda, že boucháte pěstí, takže to jako bolí. OK, to dává smysl. Ale i tak je to divný, jako je to divný. Nová fyzika, že můžete ten kaktus vykopat. Jo, nedávám to damage. Musíte to jakoby narazit tělem a když to kope, tak vám to nic nedělá. To je prostě rozdíl. Jako, vemte si, že vám to sice dává damage. Jako asi mě dává to smysl, ta starší fyzika dává podle mě víc smysl, protože jako když hitujete do kaktusu rukou, tak to prostě bolí, takže mělo by to bolet podle mě. A co tady máme teď? Těží kaktus, paráda, jak to spadlo, dobrá práce a můžete s tím takhle házet i. OK, tohle je fakt cool, ta nejnovější fyzika je asi nejhustější, fakt se mi líbí, jak s tím hází, fakt je to dobrý. Pak tady máme starou, co tady máme? Prostě rozbije crafting table a spadne na zem, OK, zajímavý, Co tady máme dál, novou? Tak je to dropné, jako to není moc rozdílný. Nejnovější. To musíte rozbít po kouskách. To je nudný, ne? A můžete s tím takhle mrsknout. Jako to není moc praktický, protože musíte si pak vyrobit nové, když ho rozmlátíte logicky, takže chápu, že to má výhody a má to i hodně nevýhod tohle dělat. Jako má to asi výhody, ale hodně nevýhod. To tady máme nejstarší zabíjení.
OK, zabil prase a dostal pírka, super, super, super. A počkej, jakže dostal, to nedává smysl, to je pravda, ale to nedává smysl. Teď tady budeme mít co, že dostaneme maso, OK, to dává smysl. Je, proč dostal pírka, já jsem to vlastně, mně to přišlo divný, mně to nepřišlo divný a teď mě došlo, že to nedává smysl dostat pírka z praseta. Kámo, nehazí s tím tak schudák, když se mu ulomí noha. A OK, tak ono zabije krumpáčem. Ono stejně hned zabije krumpáčem, chudák prasátko, chudák prasátko. Minecraft Physic Tier List, F Tier fyzika. OK, jako tohle fakt divná fyzika, se tak rozbije, tomu dávám taky F-ko, to není moc dobrý, to není moc dobrý, to je nejhorší tier. Hází s tím, OK, D Tier fyzika, dá to tady k baráku, zapálí to a... OK, jo, tohle Dčko, to myslím, že bude S-ko, jako bude pát S plus tier, nebo tak něco. Tohle je jako docela dobrý, ale ne nejvíc cool. C tier, proč tam jsou sugarcane? Co jako bude dělat? OK, má tam sugarcane, má tam nějaký... má tam vlajky a oni jakoby v tom větru vějou, to je hustý. B tier. Co, jak tam je ten sníh, vidíte ten sníh, jak dělá tu jakoby cestu. Tohle je fakt dobrý, OK, OK, tak to mě zní na sobě S-ko. Já bych dal do S-ka tohle, protože tohle mi přijde fakt mega. On udělal srdíčko, A tier, ta voda, jo, ta voda je fakt A tierová. Ta voda je jako za mě fakt taky A tier, ta voda je hrozně hustá. Jako to vypadá fakt dobře, to je asi A tier fyzika, bude i S tier, bude i S tier. Doufám, že bude, protože tohle je fakt dobrý, tohle je fakt dobrý. Ta voda se mi hrozně líbí, jak vypadá, fakt se mi to hrozně líbí. Tak v realitě prostě někde na moři jste, vlnky vlajou, je to dobrý. Pak tady mám Minecraft fyziku normální versus realistická, OK, normální máte, že máte dort. A on ho sní, OK, snědl dort, pak vykope tohle. Co bude realistický? Co je realistický na tom, že to převrátí, jo? What, jak to spadlo? To je dobrý, to je jako tohle fakt to je hustý, že to tak převrátilo. Škoda, to nejde v Minecraftu, no to je bylo vtipný. A můžete s tím házet. Normální máte, že hituje zombíka a zabije ho a spadne na zem. Realistická bude podle mě, že nějak spadne, ne? Nebo tak něco, že podle mě jakoby spadne nějak divně. Ne, OK, on ho rozbije po kostech. A jsou z něj kosti, jako to je fakt realistický, jo. Protože v reálu taky, když máte jakoby pod zombíkem kostru, takže jo, tohle je fakt víc realistický, no to dává smysl. A pak tady máme normální čestko, má tam věc, když to vykope, tak to dropne na zem, ne? Nebo co bude divnýho, jo, dropne to na zem. Dropne to na zem. OK, a co bude jako v realistickém jinýho? Co bude v realistickém, to musí takhle otevřít a vysypat? Jako to je divný, že to musí takhle vysypat a dává to smysl, protože v realitě, když máte třeba v něčem věci, třeba v batou, tak to taky nerozbijete, ale vysypete to, takže jo, tohle dává smysl, to je hustý, to je hustý. To je fakt dobrý. Creeper a TNTčko, OK. Ono tohle to TNTčko, koukněte na to. To bude prostě udělat to díru a toho creepera to zabije, jak to bude jako v realitě, jak to bude jako v realistickém Minecraftu. Jak to jako bude v realistickém Minecraftu udělaný, to mě fakt zajímá, jak to bude v realistickém Minecraftu udělaný. Odpálí TNTčko. OK, ten creeper se rozpadne, to dává větší smysl, jo, to dává větší smysl, fakt to dává větší smysl a má tam jenom prach. Já jsem slyšel, že když kliknete na tlačítko lajku, tak se stane realistickým a nakupujte na bouchalshop.cz.